že bude to dotočit tu reakci, ale nechtěl jsem, takže jdem Bravko. Ok, Bravko. Tohle Bravko reakci. Soudová, kolik byste mi vzali? Kase? Zkusíme. Nebo M. No, M. Tak, M. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. My hero. Yes. Kolik 2 hry? Třeba. Overpowered. A boat says, how many perfumes? CZ, to je Kubovček CZ. Ale mě se stalo docela často. Každý hře mám jednoho Čecha, jo. Aspoň jednoho Čecha nás v každý hře. Takže jak Adam 10CZ SK, Adam 10CZ Potržitko SK, tak takhle se mu jmenuji i ve Fortniteu. Takže pokud mě chcete ve Fortniteu, asi máte Fortnite. A nebo Bravko, mi to je jedno. Tak si můžete. Tak mi prostě použijte tohle. A to. Co vám potom ukážu QR kód. Bravko. Jo, takže teď mě chcete přát ve Fortniteu. Teď dám ve Fortniteu, jo. Tak Adam malým, jako tady v Bravku. Adam malý 10CZ Potržítko SK. Všechno je malým, jo. A v Bravku se tak jmenuju taky. To je stejně. Jo, to jsem nechtěl. Nechtěl vlastně. Jo, to studiu se taky tak. Tak, tady je QR kód. Jo. Nechávám to tady chvilku, jo. No. Nechávám tady chvilku. Tak. Jo. Ok, já si nebudu hrát tu M. Gas se možná, no. Gola. Exit stage right. Messi, já nežila. I double kicked you to oblivion. No. Zkusíme toho Gase. Time to take Spooky for a walk. Words aren't always enough. Dáme víc her. Třeba 5 her, takže ještě 3 her. Druhá už. Nebo musíme aspoň zakončit jednu hru vinem. Minimálně jich bude 5. A pokud ten dobu dobu než se zakončíme vinem. No a fucker GG, já bych neviděl. Ale tak jako nemám a fucker. Pamatujte tu ultinu Gase, já nevím, co nemám. Ultinu. No tak Gas asi nebude nejlepší. No i ta M lepší. Zkusíme Taru, ne? Nevím, jak dobře mě slyšíte, nemám ten telefon úplně u sebe, jo, protože jenom Bravko na telefon. To asi víte, ne? To má jak tak většina lidí, že jo? Bravko asi můžete slyšet dobře. Ale mě to nepůjde.
Ona to Tara, jako je toho přijde, nějakou lepší, hodně podobná to M-Stepy. A to myslím jako až přelvuvě. No to bylo si. Či Tara hází karty a zkouří. Kolik? 6 brawlerů. 6 lidí. Vyžral, no nevyžral. Myslím, že Edgar bude ustát. Já ho nevěděl. To je Leon. A tak já jsem to pravdu tam jiným. A teď půjde co, Edgar? Píkome Edgar. No, tak by to byly aspoň mytiky. No, 15. Jinak co říkáte na to, jak ten zápas v Paříže a Bayernu, jako nevím, jak to bylo se. Ale třeba to 29. minutu, myslím, kluče pletu, když jsem to ještě sledoval, když jsem to nepřestal, tak to bylo 1-1. A pak se to dalo, myslím 5-2, po 5-4 nějak. Ale jako vyhrává Paříž 5-něco. 5-4 nebo 5-2, pokud se pletu, jo. To jen pamatuju. Takže pletu vlastně opravce. A 5 pro Paříž to bylo, mám pocit. 5-2 ne. To bylo. Já mám pocit, že ten zápas skončil 5-2. Kdyby to neskončilo pro, když se dalo to, jenom 2 góly, ta Bayern, tak nic no. Ale já jsem myslel, že třeba Bayern postoupí dál, ale to tak nevypadá. A vždycky oni spolu to nedám. Já jsem to ohodil pryč. Jako nevím, no. Máme si to ukázat, jsme v telefonu. Tak jako budeme asi bravernovej. Co by dál? Fire drop. Nemám jenom bravo pass. No. Tak já bych... Dáme poslední hru, jo. Snad to bude vím. Já to je čtvrtá, ne? Takže ještě jednu. Ne, to čtvrtá, ne? To je jedno. To spájí takový z začátku. Logicky. Kam se bavit. Jdu tady schovaný. Edgar. Oni říkám, že jo, budu to Edgar. Ten si tady jak vzal kolo. Spolu jsme fajtli, ne? Kolik lidí tady je? Levej.
To je Spikey. Destro, ne? No, není to Destro. Destrovo auto. Jo, okay. Pojď. Taky co? Co já nepochopil. Yes. Tak aspoň jsme tohle vyhodili. Díry. Když mám být, tak padne to nejhorší.